Bohemians přežili úvodní nápor Chebu a v 15. minutě získali vedení. Obrana domácích v té chvíli pořádala den otevřených dveří. Chaloupka 0-1. Rudá hvězda zoufale hledá cestu, která by ji vyvedla z propadliště ligové tabulky. Dnes bojovala a v útoku měla i dobré okamžiky. Jedna jedna Drulák. Jenomže chyby zadáků se pro Cheb stávají sebevraždou. Levého trestní kop Vahala nezvládl. 1-2. Půl hodina plná gólu skončila po faulu Prokeše na Lindentála. Správně nařízený pokutový kop překvapivě jistě proměnil nejméně zkušený chebský útočník Bertalan 2-2. Druhá půle už byla méně dobrodružná. Domácí vyčítají rozhodčímu Krchňákovi neodpískání zákroku Borovičky na Pokludu. Pokluda po téhle strážce odstoupil. O celém utkání rozhodly výrazné chyby domácích. Janečku v centr, Chaloupkova hlava a pohybě Vahaly, Hruška dává gól. Cheb měl pak dvě velké příležitosti, ale nervozita a strach byly větší. Knoflíček nezakončil a stejně neúspěšně skončil únik Druláka. V závěru zápasu opět Knoflíček v šanci, levý ho popostrčil a domácí v tom viděli další neodpískanou penaltu. Cheb Bohemians 2-3. Nestáva sa často, aby prvých 6 mužstiev tabuľky svoje zápasy vyhralo, ako v tomto kole. A tak sa hore prakticky nič nezmenilo, iba že sa vedúca šestica trocha odpútala od ostatných. Plastika Nitra na 8. mieste má zajtrajší zápas so Sláviou k dobru. Pole je ďalej vyrovnané medzi 7. Ostravou a 15. Sláviou, ktorá má takisto zajtrajší zápas s Nitrou k dobru. Je rozdiel len 4 bodov, stráca Cheb, ktorý má len 2 body, ešte nevyhral a v tabulke pravdy minus 6 bodov.